Odsuzuji tě teď právem moci krále k okamžité smrti. O ne. Prosím, Sire. Ušetřete jeho život. Prosím, slitování. Ale, drahá, proč se přimlouváte? Neboť ho miluji, výsosti. Jakže? A tento vězeň vaši lásku opětuje. Má, Mariano, miluji tě víc než svůj život. Ta láska. Vaše prosby nepadají na srdce z kamene. Mám cit. Však zrádce koruny zemřel. Kdo je zrádce? Ta koruna je krále Richarda! Ať žije král Richard! Ať žije král Richard! Ne, já jsem králem! Já! A dost! Setněte jej!